Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu série From Zero to Hero a dnes opět podíváme na FIFU, tentokrát na online sezóny, myslím, že to je 7. díl, pokud se nemýlím. Tady si můžete podívat, jak tu sestavu postavím, koukám, že mi to opět počítač nějak přenastavil, měl jsem to takto. Neymara asi budu hrát na středu, Cavaniho na hrotu, Mbappého na levo, Di Mariu na pravo, tady vidíte sestavu. My se asi rovnou vrhneme do zápasu, jelikož nemá cenu nic zdržovat. Já se docela těším už, protože už jsem to dlouho nehrál, omlouvám se, tak dlouho nevyšel díl opět. Máte v kartě hlasovačku, tak nezapomeňte zahlasovat, koho mám teda udělat příště. Bude tam asi opět jako vždycky Chelsea a nějaký ostatní týmy. Dneska, když jsem jel domů, tak jsem přemýšlel, kdo by mohl vyhrát a říkal jsem si, že PSG by možná už konečně mohla vyhrát. Stalo se tak a my si tedy zahrajeme s neskutečným útočným kvartetem Di Maria, Mbappé, Cavani, Neymar. Kde je tady u míče, to vypadá na Verratiho? Nebo to není Verratti, ne, to je Di Maria, ten pravou neumí střílet a tato střela tady neletěla vůbec dobře. Jdeme se podívat na zápas a hrajeme proti Liverpoolu, takže docela vyrovnaný soupeř. Tohle to bude určitě velice dobrý match. Liverpool dneska, nebo vlastně zítra, dneska je středa, takže vlastně dneska odehraje zápas proti Bayernu Mnichov. Výborná práce jde na úvod, tady je Mbappé, Mbappé sekačka, bude z toho roh. To se počítá. A nějak se to seká. Ježišmarja. Strašně se to seká, ale. Ale fakt strašně, no tak to zkusíme nějak rozehrát. Ale to je prostě, to se nedá kopnout, a nějak se to laguje. Zkusíme to nějak kopnout, ty vole, hej ne, vidíte sami asi, co se děje. Ty lagy jsou obrovský. Kimpembe. Silva. Mbappé umí čest, že to umím, z Ultimate týmu. Bohužel to nevyšlo. Salah, Fabinho. Počkej, to si vidět znova, nepřeskakuj to, prosím, já to chci vidět. Fabinho, levačkou, kterou má totálně blbou, mě v životě nevystřelil na bránu levačkou. Takovýmhle obloukem trefí břevno. No co, co bylo za střelu EA? Salah dává dopředu, to není offside, to je center. Výborně, Buffon podržel, na rozdíl od zápasu s Manchesterem United, kdy pustil totálně gol, který byl jeho, ale tady v dnešním zápase nás zatím drží a po 14 minutách je tady stav 0-0 Neymaru míče, Neymar může sprintovat, tohle je naše obrovská zbraň samozřejmě, Neymarisko, dobrý pás, prošlo to, proč pravačku, já jsem to neměl dávat na pravačku, každopádně je z toho dobrá příležitost a Neymar nahrál hodně pěkně. Marquinhos, dobrá práce, Neymar, je, Cavani, dobrá práce od brankáře Alissona Beckera, který lapil mých rukou přesvědčivě. A bude nejspíš co nejrychleji rozehrávat, ale udělal chybu. Di Maria. Dobrý center. A je to 1-0, dámy a pánové. Dáváme první gol tohoto zápasu a ujímáme se vedení. Neymar trefil krásně volej. A my můžeme opět zaútočit. Neymar výborně. A tady jdeme dopředu. Výborně, tam je rozběhlý navíc ještě Kylian Mbappé. Říkají jsme mu Mbappé. Mbappé. Jsem vás trošku přehnal, ne, vyšlo to výborně. Di Maria, ne, Marquinhos. Ty vole, na Marquinhos je hodně dobrá střela. Ale som vykopává. Hlavička vyhraná, zatím jsme skoro všude dřív než soupeř, což je naše pozitivum obrovský. A naše výhoda. Dobrý pas, tady bude Neymar, zkusím nějaký trik, já zkusím trik. Oh, Neymar trik. Červený, já jsem to zmačkal jen dvakrát, to bylo mil, bohužel tady se nám nepoštěstilo. Opět odraz jde k nám, dneska nám tím odrazy přejou moc. Faul, píská není. Tady to je ale nabídka pro nahrávku na Cavaniho. Sklepávačka, bude z toho roh. Di Maria se dostal do zakončení, ale střela byla zblokovaná, jsem rád, že už se to nelaguje. Dobře. Dobrá práce tady, náběh, úplně volný, Angel Di Maria. Angel Di Maria. Já to pokazil, já jsem úplně blbec. Tak tohle to jde přeze mě, tady to vůbec není chyba nikoho jiného než moje, já to špatně natáhl a jestli potom dostanem gola z breaku, tak se půjdu asi ty vole ukamenovat, protože to není možné. Takovouhle šanci zmařit a to dokážu jenom já. Já jsem to chtěl dávat třeba do prázdný brány, jenže on si nikdo nenabít, tak jsem to nakonec zakončoval a nevyšlo. Já jsem to rozehrál! To, Di Mario, hej, ne, ta hra mě nebude dneska štovat, dneska se nechce naštvat kvůli tvý hře. Dobrá práce, tady bude Angel Di Maria.
Edinson Cavani! Ne! Di Mario, i když máš třeba minus 8 víc furt, tak musíš tohleto nahrát přesně. Tohle to fakt jako sorry, ale tohle to prostě musí nahrát přesně, i kdyby nechtěl, to prostě nejde nahrát takhle nepřesně. Bohužel i jej to tak vymyslela a my tady máme ještě jednu šanci, jelikož nastavení probíhá. Cavani míří dopředu, když není rychlý, tak míč neudrží. Ale soupeř dal chybu. No, Marco Verratti. Dobrý center. Neymar. Dáme, já jsem fakt věděl, že kdykoliv byla dáme, já jsem si věřil na to, protože jsem věděl, že v tuhle situaci ten gol prostě dáme. Jakož jsem průběh zápasu byl zatím naprosto jednoznačný soupeř s tím mimo pár závadů, nevypracoval vlastně nic, no a zasloužení 2-0 a prosto zasloužené. Ale jsem před tím míčem tak jako uhybal, ale důležité je, že po poločase budeme víc 2-0, nejspíš teda, ne, po poločase vedeme tedy 2-0. Let's go, jdeme na to, Liverpool rozehrává. Soupeř se taky nestřídal, co mě překvapuje, jakož prohrává 2-0. Ale na to, že už jsme v 9. divizi, tak soupeř fakt nehraje nějak extra dobře. A vypadá to, že rozdíl mezi 10. a 9. divizí bude naprosto minimální. A Salah se dostává dopředu. První střela roh. Jelikož střela byla, omlouvám se, střela nebyla tyčovaná. Beňat. Ten hrál proti Manchesteru jako jeden z mála hráčů PSG fakt dobře. Ale vidíte sami, že prostě to vychází. To super, že skoro nic nevypracovává. Dobrý pas. A Kylianko, pojď. Kylianko. Bum. Klička. Bum. Ajaj, tohle nevyšlo. Na to, ten je silný, ten se nenechá potlačit. Tohle to máme v klidu. Jsem říkal, tohle máme v klidu, borci. Snad nikdo na ní nečekal, že by mohl z toho padnout gol, že? To jako jestli jo, tak se mě docela zklamali, borci. Cavani. Offsideová pas. To není. Neymar. Hello my friend, je to 3-0. Vedeme 3-0. A my jsme tady dneska zatím v druhém poločase naprosto produktivní. Jedna střela na bránu, jeden gol. Soupeř určitě vyně rejškvitovat nebude a bude pokračovat ve hře. A potom jsem vydal video, že Neymar řídí debakl v draftu, tak se stane to, že mi Neymar dá hat-trick v online sezónách. Pěkné. Jdeme na to, Kimpembe. Verratti, a to jsem pokazil. Dobrý. Klid. Neymarko, od sebe. Nevadí faulík, ale tak nevadí. Takový příjemný jako na to hraní, jak je malej, tak se jsem tak jako dobře hýbe. Faul, ale tohle je zbytečný, kámo. Já vím, že nechceš dostávat další góly, protože tohle by bylo tak 90% gól, ale tak prostě soupeř už začíná rageovat, což chápu. Prostě menší skill bolí. Zkusíme si s ním udělat trošku srandu. A to v tom smyslu, že uděláme tohle. Vyhoď to. Tyba, škoda, to mohlo dopadnout dobře. Já jsem chtěl zkusit takovej hezkou střelu speciální. Tady si naběhne Neymar. Di Maria. Di Maria si ho poslal na párek. Dobrá příležitost, tyko. Neymar. Nevadí, my už si z toho můžeme dělat srandu. Viděli jste, že jsem zkusil skill. Což se jen tak nevidí. Soupeř vybíhá s Alissonem. Bohužel Momo Salah k náběhu, ale taky Verratti, který dneska má opravdu všechno. A navíc u míče Di Maria. Beňat, Beňat, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé. Dalšího na párek, pojď. Ještě Dajka, tak. Juuu, škoda, Virgil van Dijk zasáhl dobře, ale jinak jsme si docela soupeře dělali. Tamhle se rozběhne spoluhráč, ale já jdu solo s Neymarem. Solo, jdem. Výborně. To nebyl foul, EA, jako vážně, on ho vzal ze zadu. Tak to se mi nelíbilo moc. Fabinho míří dopředu. Jemu se nelíbilo, že jsem si nedělal prdel, což jakože chápu, to respektuju. Ale já mám přijít to skoro, že si někoho dělá srandu a on mě tady bude skluzovat. Pojď ke mně, broučku, pojď ke mně, tak. Pojď, tak, no, to je ono. Takovýhle solíčko, no a pak to skončí tím, že je z toho roh. Škoda, je mi to líto. Zkusíme přední tyč. Ono to fakt funguje i v takovýchto situacích, ty vole. Neymar? Pěkný blok, soupeře, pěkný blok.
špatný blok soupeře. Zkusíme do skrytýho prostoru tady. Ten center naletí špatně. Výborně. A pojď nejmisku na běhni si někam. Nejmísek. Tak. A pojď. A pojď. Pojď. Ne, on ho neudělal. Já chtěl udělat, já jsem to chtěl přehodit, víte co? Uděláme si, já si s ní chci udělat srandu, prosím, jej, dovolte mi to, ještě jednu šanci mi dejte. Beňát na jedničku. Nabeni si tam, Angelko, Angelko a pojď. Ne, já jsem to musel zase obehrát. Teď už fakt nehraju na gole, ale to si udělat spadil z toho brankáře, protože to je prostě zábava, to sami víte, že... Aha, tak to už nestihneme. Pojď, ještě jedna šance. Pojď. Pojď. Ne. Konec, bohužel. A konec zápasu. Je to teda výhra 3-0. Sami jste mohli vidět, že kdybych to hrál naplno, tak jsem mohl vyhrát třeba 6-0. Každopádně Neymar opět ukázal, že to, že je jeden z nejlepších hráčů v této hře, není žádná náhoda. My máme tedy další 3 body do naší fantastické tabulky. Zatím jsme ještě v této sérii ani jednou neprohráli, což je pozitivní. Každopádně v kartě zahlasujte, koho příště. Nezapomeňte vysolit lajky, pokud vás tato série baví, protože mě baví. A já s vámi loučím u dalšího videa. Čau.